Chcete být tím, kdo posouvá české školství kupředu? Rozšiřte si své znalosti a kompetence ve studiích pro učitele a ředitele škol s Infrou. Jsme akreditovanou vzdělávací institucí u Ministerstva školství. Již více než 20 let jsme spolehlivým partnerem v dalším vzdělávání učitelů, ředitelů, ostatních pracovníků škol a školských zařízení. Výuku stavíme na zkušenostech z reálného života škol, efektivním sdílení a zapojení předních odborníků tak, abyste získané kompetence efektivně využili i ve své praxi. Absolvovat s námi můžete právní studium pro management škol, LLM. Rozšíříte si své znalosti v oblasti školské legislativy a naučíte se chodit ve složitých právních otázkách, se kterými se ve škole denně potýkáte. Studium pro ředitele škol. Osvojíte si znalosti v oblasti řízení škol, které vám umožní vykonávat funkci ředitele školy nebo školského zařízení. Studium pro zástupce ředitelů škol. Zjistíte, jak efektivně řídit školní týmy, být jejich lídrem, podporovat pozitivní změny a optimalizovat procesy školy. Studium pro metodiky prevence. Získáte vědomosti a dovednosti pro práci v oblasti prevence sociálně nežádoucích jevů. Studium metodik tvorby ŠVP v mateřské škole. Stanete se odborníkem na tvorbu a aktualizaci školního vzdělávacího programu v mateřské škole v souladu s revidovaným RVPPV. Studium pro logopedické asistenty. Získáte kompetence v oblasti logopedické prevence a komunikačních dovedností u žáků předškolního a mladšího školního věku. Studium pro koordinátory ŠVP. Stanete se koordinátorem, který výborně rozumí školnímu vzdělávacímu programu své školy a budete schopni řídit jeho inovace a změny. Vše v souladu s revidovaným RVP. Studium pro koordinátory ICT. Budete moci vykonávat specializovanou koordinaci ve využívání informačních a komunikačních technologií ve výuce. Čeká vás široký tým lektorů, propracované vzdělávací materiály a akreditovaný odborný obsah. Vycházíme z praxe, vzděláváme kombinovanou i výhodnou online formou a naše studia lze hradit z šablon OP-jak. Přidejte se k více než 4 000 spokojených absolventů, získejte praktické dovednosti a pojďte studovat s námi. Těšíme se na vás, vaše Infra.